Poškození návěsu 2 a reálně jsem nic neudělal. No, myslíš si? Počkej, tak je to, počkej, tady úplně insane. A vezmu jako level, o, dobré. Počkej, já budu jak to tady budu zahřívat, budu safety car. Já čekám, že jednou vyklopím tady někde. Ježiš, mám úplně flashbacky. Když jsem vždycky toto viděl, tak už jsem věděl, že je konec. No. Čekám, až tady přejdu na ty 2 kola, to už bude konec. Jdu přesně rovně. Jdu přesně rovně tak, že jikat nabourám do toho traku před. Nebo taky ne? Jdu perfektně rovně o to. Já jedu nějak tak, že ten týpek asi se bude muset uhnout, nebo to dostane dozadu. Ne! No a... Ne! Honzo, víš, co jsi provedl? Jo, vím, protože jsem taky začal řvát, ne. Má to velký dopad? Ne, jako naštěstí ne, naštěstí jsem to vybral, jo, ale... Ale není. Naštěstí. Já to viděl. Pozor. Jede přede mnou autobus. You know what it means. Unfortunately. Fortunately. Správně. Ty jsi zaparkoval. Však jo. Jsem ho uspal. Jsem ho odpal až na měsíc. Měsíc. to ani nevím. Ty to totiž odpálil, on začal točit nejprve na boku, a pak se překlopil, nechal se tady Honzo trak. Další trak, ježišmarja, Honzo. Nechal tam i svoji karosérii, protože jsem tady trošku dal osvodidla. Ježišmarja, že tady vyjíždí do pruhu. Se ukáž, tak kde jsme teďka? Jež, já čumím na mapu a se osoba, který na mě začal řídit. Jo, já si čumím na jízdu a nejdu z toho kde. Hryzne. Oh fuck, ne, to je uzavřené, já jsem byl tam, kde to je uzavřené, kurva. Jedu na telepás. Uhni píčo. O ne. Já no, říkám, tunel přichází a hnedka se mu začne hryzat. Oh shit. Oh shit. Proč jsem ve zdi? Co se stalo? Stalo se přesně to, co jsi viděl, Honzo. A není. Wake up. Ok, pojď. Jo, tak to budu doufat. Já to viděl, to bylo krásné, Honzo. A nyní jedem. Typku jeď, typku jeď, typku jeď, typku jeď. Dobrá, tak ne. Honzo, ty kundo! Kurva. Kudy má ještě? Trávou. Oh. No, to je pěkná situace. A 0 poškození. Too easy. Ne, ne, ne. Kokot. OK. Dobré, já se tady vyspím. Co děláš, piču? A kouknu se ještě na to FPS čas. Já někomu dojebu celou rodinu. Proč? Já ti hnedka řeknu proč, ne? 22.
Proč tady kříž? Stupni. Jachta, že? Hej, to ne. Nechci mě trošičku šťouchnout? No, ok. Viděl jsi to? Honzo, ne tak. Honzo, ne tak. Nespecifikoval si jak. Vidíš, že to provedlo? No, nevím. Mám ty kola na těch svodidlech. Jsem projel skrz tebe. Uhnul se mi to. Já taky, přijel jsem to. Budu couvat. Že co? Já to prostě dobrodružnou cestou. Ne, Kopenhagen. Zase to vzal dobrodružnou cestou. Aha, zmrdí. Viděl jsi to? Byl jsem první v Kodani. Aha, Elko. Hej Honzo, koukej, hej slalom. Co dělal, ne? Slalom. Bys viděl teďka svůj tahač. Honzo. Z mého pohledu. Doleva.